Už Homolkovi řešili, jestli je víc manželka nebo matka. My budeme řešit, jestli je víc repre nebo liga, protože tohle je speciální pořad, já nechci říct podcast, protože to je crossoverový podcast. Tvůrci podcastu v repre a část tvůrců podcastu Liga na ruby. Michal Marek, Tomáš Vyfaluši a Kvása. Tak my se do vás pustíme, borci. Díky, že jste si udělali čas. Děkujem za pozvání. Dobré ráno. Ahoj. Pojďme na to. Já začnu u Tomáše. Jak ses do toho dostal, do téhle role? Spovídajícího. No, tak přiznám se, že když v podstatě TCL nějakým způsobem nás oslovilo, tak jako moc jsem se necítil jako v kramflecích, protože přece jenom je něco jiného, když sedíte za mikrofonem a odpovídáte na otázky, a něco jiného, když ty otázky kladete. Takže určitě to, myslím si, ze začátku nebylo úplně ideální. Možná postupem času člověk se do toho dostává malinko víc, je malinko takovej více otevřenější, není tak jako nervózní jako na začátku. A je výhoda, že opravdu se k nám vlastně dostanou ti naši reprezentanti, kteří obvykle nikam moc jako nechodí rádi. To můžeme potvrdit. Tiše závidíme, no. Michale, jak se ti dělá s UEFI? Já se jenom vrátím na ten začátek, jsem rád, že to UEFI přiznal, že jsem mu nechtěl, já jsem ho hodně přesvědčoval. Jako... Ale teď už je to naopak, teď už se on volá, někdy točíme. Fakt? Jo, takže se změnila ta atmosféra, myslím si, že i ta energie mezi náma, jakože, že je dobrá, že to funguje. A jak říkal UEFI, no, prostě daří se nám tam dostávat dobrý jména, který samozřejmě potom dělají ten pořad celkovej. Jako já jsem rád, že takovýhle formát vzniknul, protože to podle mě chybělo na tom podcastovém trhu, který sice je přesycený, ale tohle tady prostě nebylo. Takže uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. A jak si to užíváš, když se ptáš těch borců teďka? Tak já myslím, že ty otázky jsou takový všeobecný. Spoustu těch věcí už ti kluci řekli v jiných rozhovorech, jo? Takže se snažíme vždycky najít něco, co ještě opravdu třeba nebylo řečeno, nebo nějaké otázky, které by lidi třeba mohli zajímat. Takže určitě bych do toho z mého pohledu píchl ještě trošičku víc, ale vnímám běž to, do nich, běž do vnímám nich. To, že i když já jsem byl na té druhé straně, tak to ve finále jako není někdy nic moc příjemného, takže si myslím, že ty otázky jsou úplně v krásné rovině a do ničeho opravdu velkého nějak nepícháme a jsme opravdu v tom fotbalovém světě jenom. Hele, a myslíš, že ty kluci, když se tam pozvete a oni tam jdou, že mají takovýto nastavení, ježíš, zase nějaký rozhovor s nějakým debilem? To si myslím, že v momentě, kdy třeba někdo to poslechl, někdo se na to podíval, tak opravdu ti kluci zjistili, že je to ohledně toho fotbalu, ohledně té reprezentace, té jejich kariéry, že tam opravdu není nic z toho soukromého života a to je podle mě docela podstatné. Počkej, vaření, ale jste minule řešili s Hložanem a se Šikým. To je no, já zase si to je myslím, že tam jsou jako nějaké otázky, že vlastně ono je to o tom, ty lidi mají ty hráče navnímaný z toho hřiště, ale jakmile z toho hřiště slezou, tak už jako nevědí o nich nic v podstatě. A my se snažíme trošičku jako odkrývat tu oponu, to zákulisí, jaký teda oni jsou v skutečném životě. A proto si myslím, že sem tam nějaká otázka jako na ten osobní život asi přijde, ale i spíš na to, co je baví, jako jaký jsou vlastně ve skutečnosti v soukromí, protože to si myslím, že jim přidává na hodnotě každému a je to pak o každém z nich, jak se dokážou prodat. Jak ty vnímáš takhle na dálku teď atmosféru v repre, protože jasně, nejsi třeba v té kabině, ale s těma klukama mluvíš docela otevřeně a tak, jak ti to tam teď připadá? Tak já si myslím, že všichni asi jsou spokojení s tím, jak to dopadlo výsledkově. Určitě každý asi vnímá to, že toho času moc na to, aby se nějakým způsobem sehráli před vstupem na mistrovství Evropy, není moc. Takže si myslím, že opravdu teďka ty zápasy, co ještě budou před tím vstupem na mistrovství Evropy, tak bude chtít trenér trošičku ustálit tu sestavu, aby se sehráli minimálně na nějaké té ose, která tvoří ten tým a já věřím, že to herně potom ještě bude vypadat trošku jinak. My vlastně některý kluky z repre, že ho známe, nebo ty znáš jako z ligy. Všim si třeba u kluku v podcastu, že se choval jako jinak než v ligový roli? Víc přátelštější mi to přišlo a
to máte tu výhodu, o který jste mluvili před chvilkou. A na druhou stranu zase nemůžu říct, že by měl nějaký špatný vztahy, jo. To zase ne, ale bude tam nějaký odstup, protože my se snažíme o nějakou objektivitu. Vy můžete jít do roviny, fanit, Šiky vám řekne, že v Leverkusenu špatně vaří, jo. Nevím, jestli by to řekli nám. To teda upřímně překvapilo i mě, že jako se do toho pustil, ale... Takže jako David Zima a spol, jsou hodní kluci, mojima chytil tady ta nová éra těch mladších kluků. Jo. To je vlastně olomoucká stopa, člověče. Ano, to je olomoucká stopa, no. A já určitě si myslím, že je tam i ten faktor, že tam sedím já, že přece jenom to vnímají, že jsem hrál fotbal a že jsem byl v národním týmu, takže pořád je to takový jako dobrý. Vnímáš třeba trochu taky, že ty vole UEFA jako... On sám bude mluvit UEFA, mají to? Já to trochu jako mám, přijde UEFA, jako přece jenom, já si myslím, já mám že, velký respekt. Já myslím, jako. Že asi ne, možná, když jsme tam měli Robina, když jsme tam měli Tomáše Vlčka, mladý vlastně, mladý kluky, kteří byli poprvé na srazu, tak možná ti to jako trošičku vnímali, ale nevěřím tomu, že třeba takový Páťa, kterýho jsem zhodou okolností vlastně zažil ještě ve Spartě, když měl 17 roku. To je pravda vlastně, člověče. No, takže ten si myslím, že jsme se pozdravili a není tam nějaký odstup. A vědí ještě tyhle mladý, kdo seš? No já to doplním, že vlastně, když jsme natáčeli ten díl s Tomášem Vlčkem, tak jsme zjistili, že on se narodil v den, kdy UEFA debutoval v reprezentaci. Nekeci. Přesně, no. 2001. A přitom... Ne, tak jo, jeho ročník. No, a přitom vypadám docela dobře, ne? Jako vypadáš, ale ale to se pak člověk cítí trochu starý, ne? 23 let. No, tak malinko, jo, možná, no, ale tak letí to, no. Já jsem se ptal na tu atmosféru, protože ta vaše parta byla hrozně jako něčem blízká lidem. Všichni vám říkají přezdívkama doteď, jako Barry, UEFA, jo, prostě Dino, Rosa. Všichni vědí, odkud jste. Vigantice, Rýmařov. Hrozně ta vaše parta byla nejdřív s těma lidma hodně natěsno a pak se to trochu jako rozsypalo, jestli si pamatuješ. Zkus mě vzít tenkrát zpátky, co se tam jako zkazilo, proč to pak jako nebylo, protože Martin Fenning, který tady byl posledně, tak o tom jako mluvil, že když přišel vlastně on do repre, tak zjistil, že tam je bariéra mezi těma fanouškama a mezi váma. Já myslím, že nějaká, já jsem to nevnímal jako nějakou bariéru. Určitě v momentě, kdy ten tým šlape, jako opravdu šlapal od roku 2002, dejme tomu až do toho roku 2006, do toho mistrovství světa, tak jste i ochotní a prostě vnímáte to jako, že to je součást toho národního srazu a i toho potom třeba mistrovství Evropy nebo mistrovství světa, že ti lidi chtějí jako vidět, co tam děláte, jak to prožíváte a tak dále. Ale pak jako samozřejmě, když se to nepovede, tak už spoustu kluků není takových otevřených a naopak se zavřou a nechtějí dělat rozhovory a tak dále. Takže to si myslím, že byl asi největší problém. V momentě, jak se vám daří a je to jedno, jestli to je národní tým, nebo to je klub, ve kterém působíte, tak vždycky, když přijde ten tiskový mluvčí za váma po tréninku, po zápase, tak a řekne vám, hele, potřebujeme, aby si šel a je to jeden, dva, tři kluci, tak vždycky jdete, protože víte, že jste odehráli třeba solidní zápas, jasně, ten tým vyhrál, ale v momentě, když se vám to nepovede, tak už je málo jedinců, kteří opravdu jsou schopni i za těma novinářema jít a zkritizovat ten výkon, jak týmový, tak svůj. No. Michale, dostali jste zatím všechny kluky z repre, o který jste si řekli? Všechny ne, ale spíš to bylo kvůli tomu, že jsme se nesešli v termínu, protože my většinou nahráváme v pondělí a spolíháme na to, že vlastně ty kluci mají v pondělí volno, protože většinou hrajou třeba víkend, takže mají neděli nějaký pozápasový trénink a pondělí je jediný den, kdy se s nimi jako můžeme spojit a vlastně je tam nevýhoda toho, že my jsme já, UEFA, host ve studiu a host na dálku přes televizi. Mm-hmm. Takže ladíme vlastně časy čtyř lidí plus ještě čas jakoby toho studia, který si pronajímáme. Takže ono to není jednoduchý se protnout, takže vím, že jsme dvakrát zkoušeli Davida Juráska, který prostě zatím ten čas na nás neměl, ale věřím, že to teďka v blízké budoucnosti domluvíme. Tohle známe, ne? Pondělí známe, ale tak my jsme se sešli s tím, že někdo má volný neděle a někdo pondělí, že to tak půl na půl v té lize. Jo, tak ono to asi záleží podle toho, kdy ten tým hraje, protože pak je to daný asi, no. Pak vlastně je pozápasový trénink a den většinou na to je volný. No, ještě jsem zažil situaci, kdy se měnil trenér a vlastně kluka, kterého jsme měli předmluvenýho, nám řekl, hele, já nevím, jestli on bude chtít druhý den mít nějaký trénink, nebo nám dá volno a budeme mít, takže čekali jsme do poslední chvíle. Já to nebudu říkat. Já jsem doufal, že to my jsme tak měli s Tonym, že? Tuším. S Tonym byl to domluvený trošičku dřív a
přes noc jim změnil trénink. Jo, pravda, pravda. Jo, že vlastně oni měli nějaký večerní zápas a byli jsme domluvení, že nahráváme ráno v 10, tak jdeme spát a ráno se probudím a SMSka, omlouvám se, trenér nám prostě změnil trénink, nestíhám to v ten čas. A my zase tím, že to vlastně dodáváme i do televize, tak jsme vlastně musíme ten díl nahrát. Jo, a teď jsme přemýšleli teda, jak to udělat. Má to nějakou minimální nebo minimální a maximální stopáž zároveň, což je hodina. Takže to máme napočítané, že tam je nějaký předjezd, potom ten host a ten host na dálku a dohromady to tak dá cca tu hodinu. No ale když by se on nemohl připojit, tak nevím, co tam ještě budeme povídat. Jako. No, asi bychom museli zpovídat tebe. Už každý zná. S kým tě to bavilo nejvíc? Já si myslím, že bylo to třeba fajn s Božkem Dočkalem. Na toho bychom potřebovali možná 2,5-3 hodiny. Padel. Protože opravdu chtělo se mu povídat a už dlouho nikde nebyl a dlouho ti lidi o něm v podstatě nic nevědí, co skončil s fotbalovou kariérou. Takže tam si myslím, že to bylo velice, velice příjemný. Dobrý to bylo s Radkem Kováčem, který je vlastně moje krevní skupina, známe se od malička, nebo respektive od nějakých 17-18 let, takže tam to bylo takový, že se známe navzájem. Vždycky to něco přinese, spoustu věcí to přineslo i mně, protože spoustu kluků vlastně neznám, takže jsem se dozvěděl věci, které jsem třeba nevěděl doposud. A jenom zajímavost ještě, jestli můžu. Vlastně ten díl s Bořkem Dočkalem byl zajímavý i v tom, že UEFA potřeboval rychle na letiště a Bořek jako docela chytnul slinu, měl povídavou. Tak ho to nechceš zastavovat. Přesně, jako vlastně tam nebyla příležitost, kdy ho zastavit a UEFA už ale, hoši, já za 9 minut musím být na letišti. Jo, takže my jsme vlastně ještě potom off record zůstávali s Bořkem třeba hodinu a půl v tom studiu a povídali jsme si. Což zase si vážím toho, že on opravdu nikam nechodí a nám se podařilo hnedka jako druhého hosta tam dostat, že věřil tomu té platformě a šel do toho. A zase pak i vůči těm ostatním hostům už to vypadá dobře, že prostě byl tam trenér, byl tam Suk, byl tam Bořek, tak o to víc tam budu chtít být taky. To tam teda dovedeš vytvořit dobrou atmosféru, jako koukáš na hodinky, ale mi už to letí jako užela. Tak jako čekali jsme, že to bude třeba do hodinky, no, bylo to opravdu trošku díl, nakonec jsem přijel později na letiště, ale nebylo to tak, že bych někam letěl, bylo to to, že jsem někoho vyzvedal. No. Jo, takže tak. Takže ten počkal, no. Pardon, ta přítelkyně. Bereš to třeba tak, že i díky tobě mají teď lidi k repre trochu blíž? Já tam cítím, že byla až jako trošku taková jako póza, jakože ta repre vlastně jako nás nezajímá, liga je teď vejš a tak, ale my jako vidíme třeba na číslech tady u nás, i pokud jde o ligu na Rubě, nebo i na webu čtenosti, že ta repre jako lidi zajímá, jako furt, jo, ale cítím, že bylo, nebo jeden čas bylo módní, tak jako říkat mě to trošku ta repre. Tak já si myslím, že určitě je to spojeno i s tím, že vyměnil se trenér, zároveň jsme postoupili na mistrovství Evropy, tvoří se možná malinko jiní hráči, kteří nakoukávají do národního týmu a to jsou věci, které lidi zajímají, o kterých se až tak moc nepíše a výhoda je, že opravdu ti kluci k nám přijdou a že z nich můžeme dostat nějaké informace, které zajímají zároveň lidi. Ty jsi zmínil Davida Zimu, který taky byl u vás. Ještě ne. Pardon. Vlčák s Hranáčem. No a já se chci zeptat na ty stopery. Koho bys hrál na Euro? No já se přiznám, že bych, jsou to moderní stopeři, oba dva. Sami víme, že momentálně ten fotbal je opravdu rychlej, agresivní a oni oba dva tohle to splňují. Jsou extrémně rychlí, myslím si, že udělali velký krok v momentě, kdy si je vzal Radek Kováč do Pardubic, kdy začali hrát stabilně, tam se vykopali momentálně. Robin Hranáč za mě 100% jeden z nejlepších obránců vůbec v naší lize, že hraje standardní dobře, dokonce už má starty v konferenční lize, kde to potvrzuje tu svoji formu. Tomáš Vlček vlastně momentálně vyřadil ze sestavy Ogbua, takže mají všechny předpoklady pro to, aby se stali vlastně základním kamenem naší obrany a já bych se vůbec nebránil tomu, aby že jeden třeba z nich dokonce možná odehraje i Euro.
Holeš, Vítík, tak máme kde brát. Máme Holeš, Vítík, je tam Krejda, uvidíme, jestli s Krejdou budou alternovat ve střední záloze, jo, takže těch pět men jako na ty tři, pokud budeme na tři, tak tam pět, šest men máme, no. A za vás se ta trojka moc nehrála, nebo mě by co milu, že to je teď moderní? Za nás se nehrála, protože my jsme měli v pravou Grigerku, nebo Jirase, a vlevo jsme měli Jankula, ve prostě jsem se točil já s Bolfíkem, s Rozím, a nebo tam byl i ten Marťas Jiránek, takže a měli jsme hlavně tu šestku, tu která byla, která nám dělala, pomáhala nám Galaseru. A na klubové úrovni taky ne? Trojka v Itálii? Když jsem přišel do Německa, tak tam se hrál na tři, takže tam jsem hrál takového toho hlídače, takže to jsem si zkusil, to mě jako nevadilo, ba naopak, člověk opravdu má jasně vytýčený cíl, a to je ten útočník, a do ničeho ho nepustit. Dokonce jednou si pamatuju, že jsme se o tom bavili s Romanem Týcem, a ten mi říkal, když přišel do 1860, takže přesně tohle mu říkal Wolfar, tuším tam byl, takový ten šedivý trenér, nevím, jak jsem jmenal příjmením teďka přesně, ale ten mu řekl, hele, prostě budeš u něho celý zápas. No a ten jeho protivník ležel na zemi, trošičku ho něco bolelo, hra pokračovala a Týčák stál u něho, že? A ty se toho nebojíš teda, že bys to hrál i takhle s těma mladejma? To se mi líbí. Já se toho nebojím, tak jako já si myslím, že mají kvalitu, a my jsme taky začínali, jo. Taky jsme začínali, když mi bylo 22, tak jsem začal v národním týmu a pak už nějakým způsobem jsem se tam začal prosazovat a stavil mě trenér stabilně, takže ti kluci musí začít, jako, jo. Já si myslím, že a hlavně mají opravdu kvalitu, jsou kvalitní, a to jsme viděli i ten druhý zápas přípravný, že kluci to zvládli perfektně. Zrovna si myslím, že možná u toho prvního gólu by se dalo něco vytknout, jo, že tam prošlo se po pravé straně, možná, že Robin tam to měl trošičku zakřižovat, zpomalit toho útočníka, ale to jsou takové jako věci, že to si myslím, že ty zkušenosti. A on je nabírá je v té konferenční lize, kde nastoupil proti silným soupeřům, teďka je z okolností čeká další silný soupeř, takže já bych se toho nebál a uvidíme, pro co se rozhodne trenér. Ty zmínil Zimiče, nezabalil to moc brzo v Itálii? Já si myslím, že možná jo, taky jsem, takhle, přiznám si, že jsem to nečekal. Určitě jsem chápal to, že rád by se dostal na mistrovství Evropy, to znamená, to si myslím, že bylo takový to, co ho přesvědčilo, aby se vrátil za mě opravdu jako velké peníze zpátky do Slavie. Určitě Slavie, pokud, jak to je nastavený tento rok, tak pokud Slavie ze Spartou a z Plzní budou hrát jako ty poháry, tak v tom nevidím problém, ale na jeho místě nevím, co bych volil. No. Otázkou je, jestli opravdu měl třeba možnost jít někam, přestoupit někam, nebo jít někam třeba hostovat, aby aspoň ten půl rok odehrál před tím mistrovstvím Evropy, a to ví on sám. No. Ty bys to hrál jak, Michale? No a jenom ještě tady je zajímavost vlastně u toho, že on když se vracel do Slávie, tak z těch jeho rozhovorů bylo cítit, že on vlastně z té Slávie ani nikdy pořádně neodešel. Přesně. On jako sledoval všechny zápasy, a pak si člověk říká, jako jestli, když to pouto nepřeruší, jestli teda opravdu může být úspěšný i v té cizině. Na druhou stranu, k jeho dobru, on se naučil jazyk asi za 3 měsíce. Mm-hmm. Jo, že když pak člověk s ním slyší ten rozhovor a mluví plynule italsky, tak jako za mě klobouk, protože to není vůbec jednoduchý jazyk, to asi ujíví daleko líp než já. Ale já bych asi tak odvážný nebyl, já bych tam furt viděl někoho zkušenějšího, právě třeba Tomáše Holeše, a k němu klidně toho Robina Hranáče. Dobrý. Jak bys to hrál ty, Michale? Víš co, pro novináře je to teďka jako velký téma, skládat ty sestavy, nominovat to, a my se s tím hrajeme už jako několik měsíců. Zima, Vlček, Holeš. Takže na tři bys to vzal zádu. Beru to teď tak, že budem hrát asi na tři. Takže bys si hrál, koho bys si hrál tu středního? Holeše. Mm-hmm. Co? Má to blbě? Jo, já si myslím, že to dává to jako smysl. Je zkušený, hrává to i ve Slavii, může hrát i toho pravýho nebo toho levýho, protože to zvládá všechno. Víš, jo, falešně, jako na šestku. Vidíš, člověče, to já mám vedle sebe. Spartani nám dají, já jsem řekl tři slávisty, to dostaneme si tam, jo, Ježíš, jako... taková to neko... Ne. Jo, ale přesně tak, tam může být ten Robin v tom středu, co hrává v té Plzni, protože tu rychlost má, je agresivní, takže tam je to opravdu o tom, jak se rozhodne trenér. A my jsme to řešili vlastně v jednom z dílů, že když se bavíme o těch stoperech, tak vlastně první jména, který člověka napadnou, tak jsou všechno hráči z ligy. Ani jedno jméno tam není, že by si člověk řekl třeba nějaký frajer z zahraničí. Jo, je tam třeba Patricio Stronati, je tam Brabec. Je tam Kuba Brabec, tam samozřejmě je otázka, co bude, nebude.
My si teďka budeme v příštím díle volat s Tomášem Petráškem, který je za mě taky super borec, ale tím, že je daleko, tak člověk ani pořádně neví, jako jak hraje, jestli hraje. Hmm. Takže vlastně automaticky člověk přemýšlí Plzeň, Slávie, Sparta. Hmm. To je zajímavý. A já jsem se ptal na ty stopery speciálně proto, protože si pamatuju, že jsme spolu jednou dělali rozhovor, je to pár let zpátky, a já jsem se tě ptal na tři nejlepší stopery ligy. A v té době bylo jasný, že to je, že to byl Deli a Hubník, jo, to byly takový ty, ano, ano. Jako, a mě zajímalo hodně, koho řekneš toho třetího, a ty jsi tenkrát řekl Davida Hovorku. Jo, ano, ano. A to ano. Ještě nebylo v té době, to nebylo tak jako jasný, že byl, podle mě byl zraněný tenkrát v Liberci, ty jsi ho zažil ve Spartě, si myslím, mm-hmm. A ty jsi úplně jako vypálil, ty Deli, Hubník, David Hovorka, wow. A pak se ukázalo, že jo, člověče. Mm-hmm. Tam byla škoda, no, že se zranil. V podstatě se uzdravil a rozhodl se skončit s kariérou a začít se věnovat nějakému mentálnímu kaučinku. No. Hmm. Čím se ti tak líbil? Herně. Mně se líbil, určitě měl dobrý charisma, bylo to vidět na hřišti, že tím žil, to se mi líbilo. A byl to stoper, který dokázal vyjet s balónem, byl takový podobný jako já, že předskakoval hodně, že to nebyl ten stoper, který by vyčkával, ale spíš jako šel do toho rizika někdy. A ono UEFA je vizionář, protože v anketě fotbalista roku teďka dával na první místo Robina Hranáče, což je taky jako poměrně netradiční typ, ale... To teda, ale to se mi líbí. Tak za mě udělal jako největší pokrok, jo, že opravdu za ten rok, co hraje, tak udělal největší pokrok a úplně to je vidět i na něm, jak působí na hřišti, jako, že už má hlavu nahoře a už se nebojí vyjet a prostě tu rychlost tu má a těžko se přes něho jako dostává. Určitě zkušenosti bude nabírat dál, protože je mladý a za mě prostě jednou, jestli to nebude teď, no tak prostě tam bude jako tu obranu dirigovat. No. To si budeme hele muset napsat, protože on to jako vidí. No. Jo, to je zajímavý. Ještě k nominaci. Je tam nějaký třeba jméno z ligy, o kterém se moc nemluví a ty bys ho tam viděl? Někdo, kdo je tak jako na hraně, ale ty tam jako kdo mě teďka napadá takový? Kušej. Jo, já si myslím, pokud by byl opravdu v té optimální formě, kterou měl. Jo, teď si myslím, že není úplně v optimální formě. Jo, tak chybí nám, včera jsme se bavili o Špilmachrech, takže třeba Matějda. To jsme řešili, no. Jo, kreativní, no. Jo, že vlastně tam, my tam máme v tom středu, v té záloze, tam prostě jako pracanty. Máme sami jako pracanty, jo, takže není tam prostě kreativní hráč, kterých je bohužel jako už málo u nás, že? Jak ty vnímáš teď fotbal? Mně přijde, že ses do toho tak jako ne znova natchnul, ale že seš v tom jako pořád až po uši, když tě slyším o tom mluvit. Velmi jako nadšenej, velmi tak informovaný, jako velmi přehled. No tak jezdím na fotbaly, koukám se na fotbaly, takže asi to je ta věc, kterou umím nejlépe. Já už jsem to říkal hodněkrát, že k zemědělství jako se vracet nebudu. Takže nepovídej. takže jsem zůstal u fotbalu. A musím to má pochválit, jako poctivě člověk přijde v prosinci, už bylo po lize, Vánice prostě o Sigma B a to máš tam v kapuci. Jo, to viděli. Koho jsi tam byl sledovat? Je tajný. Nemůžeš ani naznačovat. Ne, byl jsem tam sledovat Matyáše Nechvátala, který tehdy ještě byl v Olomouci a teďka je v Bohemce. Hele, ale to je takovej vlastně něčím jako tvrdej asi voříšek, jako jezdit na všechny ty staďáky a sledovat ty borce. V zápasech, kde třeba já nevím, kolik tam bylo lidí? 10. Ty a UEFA a další 8, jo. No tak, já jsem v tom vždycky chtěl jako dělat, jenom jsem potřeboval ten čas trošičku, takže v podstatě, když jsem skončil s tím fotbalem, tak jsem nedělal nic. Koukal jsem se na fotbal, jsem šel do televize něco komentovat, nebo jsem si jezdil na nějaký výlety golfový a tak dále, takže já jsem viděl, že to přijde a když se do něčeho potom jako zapojím oficiálně, tak jako zase mě baví, jako abych na ty fotbaly jezdil, abych s těma mladýma klukama třeba vykládal, říkal jim na to své názory a tak dále. Samozřejmě ono to nikdy není jednoduchý, aby si obránci říkal, jako, jak by to měl hrát, když mají ty trenéry, který jim říkají, že to chtějí hrát třeba jako jinak. Jo? Takže to je těžký. Většinou, když s něma hovořím, tak se snažím jim říct moje postřehy. Mluvím s rodičema, protože kolikrát s rodičema to je těžší než s těma klukama. Protože rodiče
opravdu jako každý ten rodič do toho svého kluka vidí už třeba v té první lize, ale ta cesta opravdu je trnitá, to síto je neúprosný a jenom malý procento těch mladých kluků, který jsou třeba v 15, ve 14, v 16 šikovní, se dokážou probovat do té první ligy. No. A potom třeba někam i dál. Máme pořad e-scout, který vlastně vymyslel Kvása s kolegou Jirkou Feiglem a teď mě napadá, jestli by tam UEFA nemohl mít nějakou konzultantskou roli stále. No, můžeme něco vymyslet, když šéfredaktor Lukáš Tomek říkal, že máme obejít agenty, ať nám každý dá svoje zlatý vejce a uděláme jeden speciální pořad. Ale na druhou stranu... No hlavně, ať to není v pondělí. Jenom. Dobře, ale to zas chápu teď, a to mi řekni ty, jestli to toho kluka nemůže pak jako zlomit. Jo? My ho vystavíme, je mu 15 let, uděláme o něm hezký rozhovor, rozebereme ho plusy, mínusy a teď musíš asi vybrat jedince, který je mentálně silný i ví, jakou má za sebou rodinu, asi tohle, aby nebyl těžký, nosáneček. Těžký. No toho by ho mohlo zlomit. Hlavně ono, ve finále potom spoustu těch mladých kluků jako není moc komunikativních. Jo? Tam to spíš jako řešíš, neříkám vždycky, ale hodně to řešíš těma rodičema. Jo? Takže to spíš jako jenom se s ním bavíš o tom fotbale a tak dále. Jako. Je to ono ve finále opravdu 15 roků, ten klučina ještě vyroste, ještě zesílí, jo? Takže ten fotbal za 2 roky v jeho podání bude zase jiný. A narážíš na ješitné trenéry, když vidíš, že ty se bavíš s někým, jo, že třeba Ježišmarja, ten mě do toho bude kecat. To si nemyslím, že ne. Ne. Ale zase na druhou stranu, jak už jsem zmínil, já to vnímám, jako já bych nikdy tomu klukovi neřekl, co hraje třeba středního obránce, nebo řekl mu to, hele, máš tam metry, no tak si ten balon vem a věď s tím třeba 20 metrů. Jo. No ale když vám jako ten klučina řekne, hele, ale my trenér prostě po nás chce trošičku jiný věci, jo, tak mu řeknu samozřejmě, to respektuješ, to nechceš, jakože. Člověče, mi to připadá hrozně jako v 15, že to jsou fakt jako furt děti, jakože. A to už jsem schválně přestřelil 15, to se tady asi potvrdí, že jezdíš na mladší ještě. Na mladší, ne, jako, ne? Na mladší, sem tam se jdu podívat na mladší, samozřejmě, jako, ale říkám, tam se to prostě mění. Tam máte klučinu, který vyspěl malinko dřív, takže je daleko rychlejší než ostatní. Takže za 2 roky zas bude někde jinde a ti, co byli slaboučcí a byli pomalí, tak ho dorostou, budou na tom možná i rychleji, líp než on, takže to je takový, že se člověk podívá a řekne ano, už tam je někdo třeba malinko odstřelenější, jo, tak můžeš sem tam na něho mrknout, ale prostě jak se vyvíjí, rostou ještě, tak to ve finále ještě nemá smysl. No. My s Michalem se známe i z různých basketových spoluprácí. Kolem Tomáše Satoranského jsme dělali nějaké věci Vítka Krejčího. Ty to děláš hrozně dobře. A my oba víme, že vlastně v tom českém basketu ty kluci, kteří něco dokázali, tak šli ven v podstatě hned, jak to šlo. Veselka, Saty, Vítek, že to bylo dítě, když šel jako fakt jako z toho písku do té Zaragozy. Je tohle cesta i pro český fotbal? Jako zmizet co nejdřív někam ven? Já na tohle nemám jednoznačný názor. Teď jsem mluvil dost. Ale mluvil dobře. Co je teda brzo? Hložan už šel ve 20, ale měl za sebou 100 zápasů. Já myslím fakt jako děti. Jako děti. Ten Vítek Krejčí tam šel jako a byl to školák. Tak jako to si myslím, že ta úspěšnost je mizivá. Teda. Já spíš bych to viděl, jakože je rozdíl ten sport, protože v tom basketu člověk nemůže zůstávat v naší lize, aby se rozvíjel. On opravdu musí ven, buď do té Ameriky, nebo Španělsko, nebo prostě do nějaký soutěže nebo týmu, který hraje tu Euroligu. A jenom vlastně, co říkal Kvása, tak tím, že ty si to, Adame, říkal, já spolupracuju se sportovcema napříč různýma sportama, ale všichni mají jedno stejný, že mají jako stabilní zázemí, skvělou rodinu, skvělou přítelkyni, případně děti, nejsou kolem nich žádný skandály, jsou jako dobře nasměrovaní, vědí, co o té kariéry chtějí a to asi v tomhle tom jako menším věku ještě těžký předvídat. No jasně to. Ale opravdu jeden do jednoho, když to postavím vedle sebe i Saty, Vaclo, Širka Pavlenka, Michal Sadílek, prostě to je jedna ku jedný. Takže odpověď je spíš ne. Teda. Protože Jarda Plašil snad jediný, co si teď vybavuju, který odešel takhle brzo. Jarda Plašil, v podstatě David Jarolím ještě trošičku, který byl v Bayernu za mladá, pak šel vlastně do Hamburku za mnou, ale já toho taky nejsem jako moc velkým příznivcem, protože přece jenom, když si vás vyberou ty top týmy a ať to je v Anglii, máme příklad třeba Kalase Olomouckýho, jo, který byl velký talent, odehrál tuším jeden zápas v české lize a šel do Anglie, takže de facto žádný hráč se neprosadil, protože ty top týmy už jako berou potom ve finále hotový hráče a
strašně málo dávají. Teď si myslím, že to je možná trošičku lepší, že i někteří odchovanci dostanou šanci, dostávají šance. Jo, jde to si myslím, že dopředu, ale ve finále ta naše česká stopa, ta je mizivá tady v tomhle tomu. Na druhou stranu, když jsi zmiňoval toho Hložana, tak já mám hroznou tendenci jako ty kluky chránit, protože jemu je 21, má 30 reprezentačních startů, což v tom věku, já ani nevím, co jsem dělal jako v 21. Já vím, co jsem dělal, měl v hlavě mokrej hadra vůbec, jakože ne fakt, to jsou dospělí lidi. A on je teďka v nejlepším týmu Bundesligy a lidi mu nakládají, že nehraje. Že mi to přijde až trošku nefér, ta cesta jeho ve Spartě už prostě za mě byla na konci, on prostě musel udělat ten krok dopředu. Jediný, co třeba, já si myslím, že bylo trochu špatně, že už tam vznikal nějaký dokument, že ho to trošku jako adorovalo, že to asi mohlo počkat, že to samozřejmě mohlo vzniknout klidně o 5 let později, nebo klidně na konci kariéry, že tomu trošku v těch očích jiných lidí uškodilo a teďka mu to dávají sežrat, ale jinak jako o čem se tady bavíme, teď ten frajer je prostě v top týmu Bundesligy jako v tomhle věku. Ale Adam Hložek jako je téma, určitě jo. Tomáši, ty vnímáš, že šel ven brzo, pozdě, ve správný čas? No, já si myslím, že šel. Už to předůstal, si myslím, tu naši kvalitu. Jako jsem říkal, že jako jsem si myslel, že třeba Hansko udělal chybu, že šel z té Itálie zpátky do Česka, tak ve finále musím přiznat, že ten krok byl opravdu výborný a byl moment, kdy už si viděl, že musí jít pryč, jo, protože hrál ve středu, hrál na levé straně, dával góly, byl prostě tahounem toho týmu a udělal, si myslím, za mě správný krok, šel do Feyenoordu, kde je tahounem a myslím si, že teďka, když bude přestupovat, tak opravdu bude přestupovat do jednoho top týmu, ať to bude Anglie, ať to bude Itálie nebo Španělsko. Jo. Takže za mě Hložan přestoupil v pravý moment. Určitě teďka nehrává, což je, když se podíváte na Leverkusen, tak má prostě skvěle složený tým. Na jeho ještě post přišel z Gladbachu Friedrich, který má, sice je starší 30 roků, ale strašně zkušený, obrovský zkušený hráč, byl kapitánem v Gladbachu, takže to prosazování není vůbec jednoduchý. Jo. Hranáč, Vlček, tyhle jména jsme řešili, moc se mi to líbilo. Řekni mi ještě, Akuše jsme taky řešili, řekni mi ještě z ligy někdo, kdo je pro tebe taková jako mladá nastupující hvězda. Nemusel bys obrát ani jakoby teďka třeba na Euro ještě, ale kdo to v sobě má, kdo podle tebe určitě půjde ven z české ligy? Ty brdě. Tak třeba kolem 23 let, my tam máme, že nějaký favority. Matěje, Kribílko, třeba ve Slávě, Juráska. No tak... Tam se to očeká, nebo já to očekávám, jo. Myslím si, že jenom jediná věc, že vlastně nemá takový vytížení, že nehrává, že nedostane třeba 3 zápasy za sebou, 4 zápasy za sebou, protože jeden z mála hráčů, si myslím českých hráčů, kteří se nebojí jeden na jednoho, jde i do dvou hráčů, což u nás ve finále, řeknu to trošku s nadsázkou, ale jeden je Petr Žela, který je nejstarší hráč možná v české lize, ale který pořád to zkouší. A mimo to spíš jsou to cizinci, kteří sem přijdou a jsou takhle nastavení a nebojí se a nehrají ten fotbal dozadu nebo do boku. No. Ty tam máš pár tipů, povídej. No tak nemám, protože teď jako ve Spartě nehraje Karabec a spol. No a Tomáš Rigo, ne? Slovák, ale ten bude, jo, na Euro, ale zase ten bude na Euro. Ale z ligy, já jsem neříkal Čechy, já jsem říkal z ligy, borce. No, tak to vidíš, jak si to máš Rigo. Já furt cítím, že ten Kušej v sobě má taky něco takového, ale potřebuje se dostat do toho laufu. A pořád si vzpomínám na to, jak hrál v Gruzi loni za 21. I na té špici, to může být taky zbraň. Sejk se mu přizpůsobil, hrál víc ze strany, najednou Kušej náběhy, tak... Ale když nebude, teď hrál dobře. Proti Spartě, ale potřebuje to opakovat. A čísla, jako mantra, co? No, tak jako je to pro ty ofenzivní hráče, tam se na to dívá strašně moc, jo. Jediný hráč, který vlastně nemá čísla a je jako nadstandardní, tak to je Oskárek, který podle mě po zápase si jde ještě zaběhat. Jako. Mě líbí, jak říkáš taky Oskárek. My jsme snad nikdy neřekli Oskar, podle mě ještě všude Oskárek. Ne, ale ještě k tomuhle tématu, tak vlastně my obecně asi těch jako hráčů, kteří mají tu individuální techniku, je málo těch českých. A zase se vracím k tomu dílu, kde byl Bořek. On říkal, že hráli s 21 proti Řecku, vyhráli 3-0. A pak mu volá jeho agent, že tam byli nějaký skauti a na prvních 3 místech měli stejně hráče z toho Řecka. Protože individuálně to byli daleko lepší fotbalisti a my to vlastně všechno hrajeme na tu týmovost, soudržnost, bojovnost, ale ta technika prostě tam jako chybí. No. Budeš, Tomáši, teďka fandit Plzni nebo Fiorentině?
No tak... Můžeš to říct, ale upřímně. Upřímně, no takhle. Budu fandit určitě, budu fandit Plzní, aby udělala ten bod. Ten důležitý bod. Jo, takže, to potřebujem. Takže to si myslím, že přece jenom jsem Čech. Byť jsem strávil 4 roky ve Fiorentině, tak budu fandit Plzní. Ve finále už jsem to říkal, když hrála Sparta s Galatasaray, že vlastně nemůžu prohrát. Jo, takže to je, alibi. Za mě to je ideální. Ale budu fandit Plzní. Ale mně se hrozně líbí, ty všude, kde jsi byl, tak na tebe vzpomínají podle mě ty lidi hrozně rádi. A mě to až jako vadí, jo, protože to každý má rád a ty to nechci, jo. Protože ty dáš na Twitter třeba před nějakým derbym, já nevím, Atletico a něco, všichni, prostě, a tam ti odpovídají, to všechno to bylo super. Před derby Galatasaray Fenerbahce, taky tam je pozdravíš. A zase, tohle to je úžasná kariéra, člověče. No tak jako, já jsem se vždycky snažil i odpovídat třeba na spoustu zpráv, jo, že nejsem ten typ, který by se to přečetl a pak takže spoustu zpráv nebo fanoušku, když třeba napíše i v rámci třeba narození a tak dále, tak jenom hodím tam palec nebo úsměv nebo něco, takže to si myslím, že toho si spoustu těch fanoušků váží a když se někde potkáme, tak jsem i ten typ, který si třeba s nima povykládá 2-3 větičky, jako jo, záleží některý v Istanbulu. To se přiznám, že to bylo těžší, jako, protože tam na vás naskáčou a začnou vás líbat a fotit se, takže tam je to opravdu trošku těžší, ale vždycky jsem byl ten, který byl otevřený a snažil se i s těma fanouškama komunikovat a to si myslím, že asi platí a na to ti fanoušci vždycky rádi vzpomínají. A nejenom s fanouškama, ne, mně přijde, že napříč tou fotbalovou veřejností, že jako o tobe neřekne nikdo nic špatného. A přitom je to, co si budeme povídat, tak fotbal je to docela takový občas drsný prostředí, jo, těžký si nadělat kamarády, tak jako, čím to? Protože neměl jsi asi nějaký kalkul v sobě. Ne, to ne, kalkul ne, jako tak snažil jsem se vždycky otevřený. Nikoho nenasral, to mi neříkej. Byl jsem, ne, tak asi si myslím, že ani moc ne, no. Byl jsem, samozřejmě byl jsem nepříjemný na hřišti, buď to nevypadá, ale to jsem jako vždycky chtěl vyhrávat, to byl tréninky nebo zápasy, takže byl jsem hodně agresivní na hřišti, hodně jsem kecal jako s rozhodčíma samozřejmě, ale byl jsem zároveň velice společenský, to se ví. Jo, takže to si myslím, že tohle, to si myslím, že taky spoustu lidí ocenilo, jo, měl jsem i ty týmy, kde jsme hodně chodili s klukama třeba ven na večeře, společné večeře a tak dále, ať to bylo v Německu nebo v Itálii, to bylo asi nejvíc, ve Španělsku taky, takže a tam jako tam to vidíte, jo, když někam přijdete a někdo za vám přijde, tak někteří jsou opravdu jako ti, kteří jako neradí, jako se baví s těma fanouškama, já jsem byl naopak jako byl takový, který je chytil kolem krku a no jasný, zítra vyhrajeme, pozítří vyhrajeme, to si nechodili jsme den před zápasem, samozřejmě, jo. Jo, takže to si myslím, že si taky jako toho ti lidi váží, no. A ty jsi jaký zvyky, tebe poznali lidi v tramvaji? Včera, na Žižkově. Přerovák. Jo, Přerovák za mnou přišel, že nás poslouchá Liga na ruby, to mě potěšilo. Hele, Michal, nebyl to revizor, jo? Ne, ale díval se na mě a už jsem tu jízdenku vyvytahoval pomalu. My furt nic, veď. Tady máme tyhle dvě hvězdy a my musíme přihrávat. Ne, tak já to jako beru, já vlastně jsem i rád, že do toho UEFA šel se mnou, že vlastně já jsem třeba ten, kdo zná ty kluky zase trošku z jiného úhlu, že tam prostě je ten přesah na ten marketing a on s nima má ty vztahy a díky tomu to funguje, jako, že kdybych to dělal já sám, tak to nefunguje, kdyby to dělal UEFA sám, tak to třeba taky nefunguje, takže jsem rád, že jsme tam našli jako nějaký průnik, díky kterému to mohlo celý vzniknout a ještě se teda vrátím k té tvý otázce, že mě obecně trošku vadí, že ty hráči ze zahraničí tady moc nerespektujeme. Jo, konkrétně třeba i UEFA, myslím si, že z té jeho generace je furt tady trošku nedoceněný. Jo, že na to, co dokázal opravdu v té kariéře, tak si to tady třeba jako nikdo moc neuvědomuje. A za mě to byla jako neskutečná kariéra, která jako v dnešním fotbale, kdo ji udělá. No, jo, takže... no tak já tam mám ty kaňky malinký, který si všichni pamatujou malinko víc než ten fotbal. Ale víš co, ty si k těm kaňkám přistoupil vlastně tak jako hrozně otevřeně, vtipně, umíš si s tou udělat srandu, mně to přijde jako ve finále jako totálně lidský a příjemný a hezký a myslím si, že se ještě jako zpětně jako u lidí jako stoupnul, mně to přijde fakt jako dobře. Udělal to dobře, marketére. No tak vznikla vlastně, z té hlášky se udělali se trička. A jakou hláška spojený, vůbec nevím. Dobrý. A vlastně já vidím, že i ta hláška jako trošku zlidověla, jo, že se to, vidím to na Twitteru, že to občas jako někdo používá v komentářích.
před mistrovstvím světa tam nějaký partner měl dokonce na tom založenou reklamu. Já jsem tu iPhone posílal, říkám, ale to už normálně, to si za to řekne nějaký peníze. Jakože, že bychom si s toho udělali copyright a prostě, kdo to řekne, kdo to napíše na Twitteru, tak to zacinká. Ale na tom pracovat, jo? ale to, že to třeba má teďka ten charitativní podtext a někomu to může pomoct, je za mě super nápad. A mě to ukazoval poprvé Marek Jankulovský loni v Turecku, když jsme byli s Baníkem a ukazoval, že něco chystáte, tak tam poprvé mě to říkal Jankul. To je super. Tady. Ano, to jsme byli podívat se na soustředěních. Já se chci zeptat i ten přesah, který vlastně máš, mě dost jako zasáhlo v pozitivním slova smyslu, co říkal tady Martin Fenin. Bylo to jako hrozně silný. Ty jsi za ním přišel, ty a Markéta Heindlová, a vlastně to jako zachránil z toho bytu. Takhle, já bych chtěl říct jednu velice jako důležitou věc, že Marťas vlastně nezmínil tu Markétu. Jo? Říkal tam. Říkal, jo. Říkal, jo? Že to jako tak to jsem rád. Byla tam ona a ty a to jsem rád, no, protože samozřejmě všichni vnímají, že ten Marťas jako ke mně docela vzlížel, jako vždycky, když dělal nějaký průser, tak jsem se snažil vždycky nějakým způsobem se s ním promluvit, ať jako, že už to je jako dost a tak dále. Pak samozřejmě přišly momenty, kdy už jako s ním moc nešlo mluvit, že opravdu to bylo takový docela, už docela velký v tom jeho podání. Ale určitě jsme prostě s Barym jsme si říkali, že by nás mrzelo, kdyby se něco stalo a kdyby jsme nebyli ti, kteří se mu snažili ještě nějakým způsobem pomoct. Takže jsme se spojili i s Markétou, někde jsme se potkali na fotbale a říkali jsme, hele, musíme to vyzkoušet, prostě zkusit to musíme, takže jsme se domluvili, on teda nechtěl nikoho vidět, jenom mě, takže já jsem za ním šel do toho bytu, kde jsem mu jasně řekl, hele, jestli prostě jako fakt jako chceš umřít, no tak tady tímhle způsobem za chvilku umřeš, bohužel, jako ta tvoje dcera nebude mít tátu. Bylo to až takový jako drsný, ale ve finále jako to byla pravda. Jo, takže on se kousl a já jsem rád, že se kousl, že to zvládl, Barry ho tam vlastně odvezl. Chtěli jsme ho tam navštívit, ale opravdu ten program, to je to, co si myslím, že mu chybělo, ten řád, který vlastně neměl. Takže tam měl ten řád a tam ve finále nebylo ani možnost ho nějakým způsobem navštívit. Měl tam spoustu návštěv vlastně v rámci dcery, anebo s ním někam i vyjížděl. Takže myslím si, že ten první krok zvládl velice dobře a teďka už záleží jenom na něm. No. Ale my jsme to museli udělat, chtěli jsme to udělat a zároveň samozřejmě jsme rádi, že to dopadlo tak, jak to dopadlo a držíme mu palce. No. On říkal tohle, že jeho prokletím, nevím už teď, jaký použil slovo, ale jako neštěstím bylo vlastně to ten nedostatek programu. Přílišnej jako přehršel volného času. Jo, což je asi ta věc, jako když skončíš tím sportem, tak to je to, na co narazíš. No tak samozřejmě, tak já jsem toho volný, že jsem měl taky spoustu, jo, ale tak člověk, když si zajde do fitka, já měl ten golf, takže jsem hodně chodil na golf. Tím golfem člověk to je 5-6 hodin, jako jo, takže musíš si něco najít a Martin vlastně neměl nic, no. Jako nehrál ani moc ten fotbal, ve finále to zkoušel, myslím, v Řeporyi chviličku, jo, ale spíš jako možná i špatné kamarády, jo, takže to si musí ujasnit v hlavě a musí to kompletně všechno změnit, no. Tam asi hodně pomohlo, že on k vám dvěma, k tobě a k Barymu jako vložně jako vzlížel. On to tady opravdu řekl, tady seděl a cítil jsem z něj, že když on přišel do nároďáku, tak řekl, já tam byl s Ujfim na kafě s Radkem Kováčem, Bary, já jsem si kupoval modrý kopačky, který měl on na euro. Že prostě vy jste pro něj byli jako vlastně ty jako vzory, když tam přišel. Dobře, tak možná jsme byli vzory, ale taky jsme chodili na pivo, že jako, to je prostě normální, ale člověk věděl kdy a jakým způsobem a kdy skončit a tak dále a to ten Martias neměl, no. Takže to si myslím, že byla ta chyba a jak říkám, no, my jsme, Barry měl rodinu, Kova měl rodinu, jo, takže a Martin ten byl spoustu času trávil sám, takže a neměl nějaký ten koníček, který by mu zabral ten čas a neměl možnost vlastně trávit spoustu času s těma třeba kamarádama a ubírat se tady tím směrem, kterým se ubíral. No. Je to jako nebezpečný, jak vlastně místo, aby se stěšil po kariéře na ten volný čas, nebo asi se většina těší, tak se z toho může vyklubat jako takový riziko, jo, že to tam bublá, pokud nemáš. Je to tak. Se nebudu představit, ale dává to smysl, co říkáš.
No já mu hrozně držím palce, to bude, já mu nějak věřím, čověče. No já si myslím, že doufejme. Má to před sebou ještě všechno. Má to před sebou. Je mladý kočina. Jako obecně téma, to taky tam často řešíme, protože většinou ten první host je někdo, kdo už je vlastně po té kariéře a že jakmile ta kariéra skončí, tak vlastně ten člověk žije v nějaký sportovní bublině, zájem médií, zájem lidí, kamkoliv přijde, tak ho plácají po ramenou, najednou skončíš a po týdnu už nikoho nezajímáš. Jako ten konec je jako strašně rychlej. Pokud to není, já nevím, člověk, který má opravdu nějaký přesah, přesně ten Saty, Jágr, takovýhle jména, nebo Petr Čech, že ta kariéra ještě vlastně pokračuje daleko víc potom, ale jinak je to fakt strašně rychlý a pokud ten člověk dopředu neví, že čemu se bude věnovat nebo co bude dělat, tak pak to přesně může dopadat takhle, že se ztratí sám v sobě. On tam několikrát ti přiznal, že mu strašně dobře dělalo ta éra ve Frankfurtu, kdy ho přesně všichni plácali, milovali a tam mě z toho trošku vyznělo, že možná chtěl být radši fotbalista, než hrát fotbal. To je možný, no. Ještě jednou, to je zajímavý. Tak mladým klukům říkáš, nechtějí být fotbalista, chtějí hrát fotbal. Jestli, když ten fotbal budeš milovat, ten základ toho je, tak s tebou jedno ten fotbalista bude. A ne ten život fotbalisty. Jo, takhle, tak rozumím. To myslím, víš. Jo, a on tam, když říkal, 4 roky jsem tam byl, nosili mě na ramenou rekordy, první zápas hat-trick, jo, že kdykoliv se tam může vrátit, tak mě to vyznělo, že tam to bylo až moc možná. Ty jsi zmínil během tohohle našeho povídání dvakrát Radka Kováče. Jak ho vnímáš jako trenéra? Tak vnímám ho velice pozitivně. Myslím si, že se snaží hrát fotbal po zemi i v rámci nějakého někdy většího rizika. Není to ten typ trenéra, který asi bude hrát nějaký anglický fotbal, nakopávaný balóny. Opravdu jsem měl možnost být třeba ve Španělsku na trénincích, takže komunikuje hrozně moc. Výhoda, že mluví anglicky, takže momentálně opravdu je těžké, když těch cizinců přibývá i v naší lize, tak mít trenéra, který nemluví anglicky, protože přece jenom tento spojení mezi tím hráčem a trenérem není takové, jako když pak máte překladatele, mluvíte česky a on vám to překládá do angličtiny nebo já nevím, do španělštiny, co jsem měl možnost já v Istanbulu s Fatihem Terimem. Takže si myslím, že určitě měl první stači tuším v Opavě, tam se trošičku nakupl, už tam začal hrát líbivý fotbal a hodně toho naběhal s mladýma klukama. Myslím si, že určitě pozitivní je, že vlastně kolaboruje ty Pardubice s těma týmama v vyšších příčkách tabulky, že jim tam dávají hráče na hostování, to znamená, na jednu stranu je to velice příjemný, ale na druhou stranu vám zase vy něco vybudujete a za rok vám ti hráči odejdou zpátky do těch svých klubů, takže je to vlastně pořád od začátku něco budujete. Uvidíme, jak to dopadne teď, protože už v podstatě v zimě tam byly nějaké spekulace, takže... Kafička. Ano, nějaký kafička, teďka jsem četl, že taky jsou už nějaký kafička, tak uvidíme, kde... To se člověče, ten český fotbal řeší jenom jako na kafe, co? No. Všichni si dají kafička jenom. Přesně tak, no, takže uvidíme, kam to povede, no, jestli zůstane tam, nebo jestli ho to zavede někam jinam. No. A řekl bys to do něj před 10 lety, že bude trenér? No bavili jsme se o tom, z hodou okolností, že? A ani on sám vlastně nad tím nepřemýšlel, ale v momentě, kdy tam přišel, tuším, Stramačony, tak si ho tak nějakým způsobem vzal k sobě, tam ho to asi chytlo. Začal se trošku starat i o ty hráče, co jsou po těch hostováních a myslím si, že doufám teda pro něho, že to má před sebou a že bude výborný trenér a že to jednou dosáhne jako buď tady u nás do těch top týmů, anebo možná i do zahraničí. Je tam výhoda opravdu toho, že mluvíte anglicky. Kově je asi jeden z mála, který vzpomíná dobře na Stramačony. Jo, on to ale několikrát zmiňoval, jakože jiný pohled na fotbal a tak. Jaký bys mu doporučoval příští krok? No tak jako příští krok, no tak určitě do nějakého týmu, který chce ten mančaft stabilizovat, kde bude mít vzadu dobrýho majitele, který opravdu do toho bude chtít dávat peníze a modrý drezy.
To se nabízí, že? Nějak mě to bylo taky kafíčko? Ale nějak mě to vede na ten sever, nevím. To bylo taky kafíčko? No tak jako... Takhle, tam si ho asi dokážu představit, jo. Protože je tam... Nová energie, je tam Honza Nezmar, který v mých očích je velice šikovný, velice zkušený, má za sebou spoustu velice dobře odvedené práce, takže tam by mi to dávalo smysl. Nehrál by o záchranu. Já ho chci vidět v nějakém klubu, jestli udělá ten Táborsko, tam se to nesešlo. Opava, už jsem to říkal několikrát, jezdil jsem tam. Kluci, to byl super zápas, jenom se to nepotkalo s kvalitou kádru a s něčím, ale výborný fotbal. A mě by zajímal, Pardubice, taky musíš pořád ten výsledek nějak honit a zajímal by mě tady ta pod top kategorie. Čověče, to jsem hrozně zvědavý na to, opravdu. Ty tu Opavu nepamatuješ, jak hrát? No, tam to bylo 3-5-2 už začal, jo? A neměl na to Matroš, ale hrál. Oni běžecky se srovnali s ním, jako agresivní, jako fotbal hráli a trápili ty dobrý soupeře. Wow, já se na to těším, teda opravdu jsem zvědavý moc, jak to bude. Ještě jedno jméno, na který bych se chtěl zeptat, taky k němu budete mít možná oba blízko. Taky tady padlo, Tomáš Vaclík. Vzali byste ho na Euro? Tak pro mě to je těžký, protože my jsme s Tomášem kamarádi 8 let a klient lomenu kamarád. Řeším tu situaci s ním vlastně od začátku, už od té doby, co udělal vlastně krok z Olympiakosu do Huddersfieldu. Za mě to nebyl dobrý krok, říkal jsem mu to, že bych to nedělal. On na poprvé tu nabídku odmítnul, pak nakonec ji přijmul, protože prostě on potřeboval chytat. On je ten typ, který prostě nedokáže asi sedět na té lavici, počkat se na tu šanci, on prostě chce chytat. A já mu říkám, Tome, ty prostě si tady vyhrál Evropskou ligu a najednou jdeš do týmu druhé anglické ligy, který třeba spadne do třetí. Jako v tom CVčku to nebude vypadat dobře i s ohledem potom na nějaký další angažma. Takže, ale tak ve finále je to jeho kariéra, on může za to rozhodnutí, jako nese zodpovědnost sám. Ta Amerika asi nikdo nemohl čekat, co se tam stane, to naopak jsem říkal, jako, že život, všechno super, bohužel fotbalové se to nesešlo. No a teďka to Španělsko je místo, kde ty lidi ho fakt jako milujou. Myslím si, že zase druhá liga, že je asi málo. I kvůli tomu, že to není tak sledovaný, že lidi furt jako budou koukat na to, že to je druhá liga, nebudou koukat na ty čísla. K nám se dostane jenom to, že teďka třeba chytil 2 penalty, no. Což je super. A já mu říkám, ale tak když každý zápas chytíš 2 penalty, no tak asi o tebe budou určitě přemýšlet. To je dobrý recept. Ty. A tam jenom jako ten druhý pohled je ten, že teďka ta brankářská trojce byla hodně mladá. A možná, když bychom tam chtěli mít jednoho zkušeného golmana, který opravdu má zkušenosti z těch velkých zápasů i z toho velkého turnaje. Já bych možná chtěl tak, právě. No. Tak za mě tam patří. Trošku je milý to ještě Jirky Pavlenky, který vlastně odjel celou kvalifikaci, super kluk, myslím si, že by se to taky zasloužil tam být. A pak jeden zápas, kdy se zraní a vlastně všechno se přemění a je to v jeho neprospěch a bohužel tam ta cesta asi teďka je zavřená. No. Já osobně bych radši Vaclíka než třeba Jaroše, který na to má podle mě ještě čas. Nechci zlehčovat, že teď chytá rakouskou Bundesligu a má pár startů v Evropě, ale rakouská Bundesliga jako je lepší než česká soutěž, z tohohle pohledu tam může být letáček z Baníku. Takže já říkám, než Jaroš, tak radši Vaclík, protože zraní se ti, nedej bože, Staněk v prvním zápase, budeš řešit, co dál. Jo, já ho tam vidím normálně. A navíc já jsem taky neobjektivní, protože jsem mu podával balony ve Vítkovicích, my se známe z Ostravy od mala, takže... Ty znáš všechny. Ale my jsme to nominovali docela tady všechno, ne, na to Euro. No, myslím, že jako jo, no. A co Šika, vezmem Šika? Co? Abych ho vzal, ne? Jo. No tak jako. My jsme v jednom tom dílu řešili vlastně s Jardou Kesslem nominaci, nebo i s Ivanem Haškem, tak oni říkali, že vybírají z 68 men. Jo, ten širší kádr má 68 men a ani asi jednoho z nás nenapadlo, že tam potom bude Adam Gabriel. Jo, to bylo vlastně jméno, který vůbec nikdo neřešil a najednou tam byl a všichni byli překvapení. A takže jako ten výběr je asi hodně otevřený. Myslím si, že tam jsou jména, o kterých fakt nevíme. Mě třeba překvapilo, že tam nebyl Alex Král, kterýho jsme tam asi čekali, ale jsem zvědavý, jak potom bude vypadat ten finální výběr na Euro. No. Budete tam mít nějaký studio? Řešíme to. Vlastně asi to logicky k tomu směřuje, protože celý ten podcast lomeno pořad byl směřovaný vlastně k tomu, že ten vrchol bude to Euro. Protože ta reprezentace, jak si Adame říkal, tak vlastně nikoho moc nezajímala, ale ve finále, když se vlastně zveřejní hodně. Ta nominace, tak zajímá najednou všechny.
A přesně jsem to vnímal taky, že to byla taková póza, že ty lidi jako dělali, že je to nezajímá, ale zajímá je to. Všichni si hrajou na trenéry a vlastně kvůli tomu teda vznikla platforma, která tu reprezentaci bude sledovat teda každý týden, aby jsme přinášeli nějaký servis. Teďka během té repre to bylo super, protože toho obsahu bylo spoustu, mohli jsme ty kluky mít přímo na tom hotelu a asi je to exkluzivní obsah, že vlastně na tom trhu nikdo tu možnost nemá. No a logicky, když si teda budeme vytvářet nějaký prostor pro to, aby to na tom euru mohlo vygradovat, tím, že tam budeme třeba s nima na hotelu, budeme mít ty hráče hnedka po zápase, tak se na to těším a doufám, že to dopadne. No. Tomáš, ještě než budeš muset běžet na letadlo, což už ťukat na hodinky, tak se musím zeptat na Olomouc, protože to je taky věc, která hodně rezonuje teďka fotbalovým prostředím. Vlastně to celý začalo tím, že po vyhazovu kouče Jílka, tak Michal se v našem podcastu nechal tak trochu uníst. Já jsem to uvedl do kontextu, podle mě to není jenom o jednom trenérovi, jo. Tam je problém hlubší a máš pravdu, nečekal jsem, že to tak zarezonuje. Zarezonuje to hodně. Jak ty vnímáš teď Sigmu? No tak určitě nemá dobré období. Pojď sem. To není na titulek tohle teda. No hele, já nevím, jako mně připadá jako jedna věc docela jako zásadní a to, když jako odejde trenér, takže tam vlastně celý zbytek toho stafu jako zůstane. Jako, jo, takže já, když teda bych byl v roli toho majitele, no tak jako když prostě to nefunguje nějakým způsobem, tak bych zřejmě jako chtěl opravdu jako vyměnit celý realizák a začít s novým realizákem. Jo? Okysličil bys to. No, to si myslím já a to si myslím, že možná se budoucnu stane právě jako Olomouc, jo? Protože ty výsledky prostě nejsou dobrý a je to škoda. Je to škoda, protože 3 měsíce zpátky Olomouc figurovala, já nevím, na 5. místě. A všichni jsme byli pozitivní, nehráli i špatný fotbal a teďka prostě jako vyhráli jeden zápas, to byl tuším na Baníku, kde Baník je tlačil a tam vlastně z minima vytěžili maximum. Čověče, ty tu ligu sleduješ úplně víc než repre, ne? Přiznej se nakonec. Tak repre se nehraje tak často. To je pravda. Ale mně se na Olomouci moc líbí teďka, já tam cítím tu atmosféru jako probuzenou nějak, že ty lidi najednou zjistili, že ten klub jim v něčem jako chybí, furt ho mají rádi a velmi jim na tom záleží. To je to jedno z mála pozitiv, když už teda fakt něco hledáme, že já jsem si myslel, že Sigma už je mrtvá ve městě. Jo, že spousta lidí ti jde radši na Nový Sady, znáš to, na Slavonín, Hodolány, Kožušany, Rozy a spol. A jo, na Heňská, do Hodolán, že? Ano, místní legendy. Co to je? Mar Heňská, tam chodí docela hodně lidí, že? Tam chodí, pozor, tam chodí 500 lidí, tam je pivo a tak. No. Fakt? A Zdenda vlastně ze 3. třídy, teď už jsou někde v první. A Zdenda dává každý zápas góly, jako to je neskutečné. Od Davida rozehnala z Kožušan, přestoupil za Markem Heinzem do Hodolan. No, abych to zhrnul, tak spousta lidí. Já jsem ještě v Unada 1, teda. Raději zvolila tenhle vesnický fotbal a když jsem se jich ptal, jdete na Sigmu, ne, mě to nezajímá. A najednou, teď aspoň, jako se něco řeší, tak není jim toho stejné. Není ještě pořád tam. Těm lidem tluče to modré srdce a čekají na nějakou změnu nebo na něco. Pojďme to uzavřít tipama na euro. Michale, kam dojdou Češi? Myslím si, že určitě postupíme ze skupiny a pak bude hrozně záležet na tom, jako, jakýho chytneme soupeře, ale vlastně už na minulém euro, kdy jsme chytnuli Nizozemsko, tak si všichni říkali, že to je konec a pak jsme je udělali a najednou jsme šli skoro do finále, jako už najednou ta atmosféra zase byla, jako všichni tleskali a wow a vlajky všude, takže já bych si přál, aby jsme zažili něco podobného, ale já spíš jako chci, aby to nastartovalo tu auru kolem té repre, aby prostě tady ty lidi opravdu tu reprezentaci měli rádi, bavili se o tom, měli rádi ty hráče, aby jako celkovej, jak ten výsledek, tak ten projev, aby jako pomohl celkově tomu českému fotbalu. Kváso. Čtvrtfinále. Já jsem byl v tom Baku naposled s Dánskem a to bylo takový smutný, protože jednak to byla daleko jedna covidová doba, tak bych chtěl zažít ještě nějaký velký zápas a čtvrtfinále, aby jsme brali za úspěch, ne? To jo, to je fajn. Tomáši? To já bych souhlasil, já bych byl spokojený. Čtvrtfinále, to si myslím, že by byli i jako fanouši spokojení. A co ty?
Jdeš dál? Já jsem chtěl říct to čtvrtfinále, ale teď je to takový trapný, když to všichni řekli. Ne, bude to čtvrtfinále a bude to fajn, já se to těším velmi. Tak jako kejstí vždycky ve čtvrtfinále. Je to tak, je to tak. Borci, díky moc, že jste za náma přišli. Vážíme si toho. Byl to dobrý crossover mezi dvouma podcastama v Repre Liga na Ruby. Snad vás to bavilo. Díky Tomáši, že jsi udělal čas i před tím letadlem. Ano, díky. A někdy zazdáme nějaký to kafíčko, kde se všechno důležitý domlouvá. Dobře. Děkujem za pozvání. Děkujem taky. Díky moc za pozornost. Děkujem.